tak pojedem. Tak na tu malou. Na linku. Na linku. Ta zelená nedělá. Na zdraví Alenky. To ne, ne, zelenou, vem to do ruky. Ogej, vyvole, ty panáky. Kdo to vypil, vole? Proč to tam, dělej. Na zdraví Elinky. Vyfutíme to, dělej. Bude jak nádherná. Je, je. Bude jak nádherná. Je nádherná. Bude zve. A ta huba do prdele, tě bude obrovská. Je? Je. To má větší huba, než celé obličej, ty vole. Tak na zdraví Elinky. Ogi. Už to vypil, vole. Na linku. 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 Na linku.